Jsem mladej, dravej a silný. Mám železnou vůli. Co chci, to se taky stane. Jsem mladý, zdravý a silný. Mám železnou vůli. Jeho prsty se roztančily po klávesách. Když zakončil výhružným akordem, zatmělo se jí v očích. Tak vy mě posloucháte každé ráno, u každé. Přitáhl si její ruce a prohlížel je z obou stran. Snad bych to s vámi mohl zkusit. Obdiv v jejím pohledu mu udělal dobře. Byla mladá, tak krutě mladá. Už před sebou hnal mračná na půlá lety bolestí a nemocemi. Kdyby to šel šikovně pár let, by s ní mohl... Dal bych si buchtičky s krémem. Bolestí a nemocemi. Kdyby na to šel šikovně pár let, by s ní mohl... Jsi jako posedlá, stejně to nebude nikdo číst. A kouknu se už konečně na tu knížku. Vyšla mi docela slušná recenze. Co takhle buchtičky bez krému. Ale vemte tamhle ten vzadu. A tamhle ten. Werner, prosím. Dále. Lidie? Pojď dál. To je nečekaná zpráva s tou Wernerovou, viď? Nečekaná. Tak pořád jsme nevěděli, jak se jí zbavit.
Ale řeknu ti, i na mě je tohle moc. Asi půjdeš na její pohřeb, takže já tady oddělení samozřejmě pohlídám. Až k tomu dojde, tak to probereme. Tak jo. Zatím. Dále. Ahoj. Hanko, kde se tady bereš? Posaď si. Děkuju. Ahoj. Potřebuju pomoc. Ty potřebuješ pomoc? Co se děje? Jak se má Otylka? Ota, co táta? Proto jsem tady. To je výborný. Spí, jde televize, svítí, kdo to bude platit? Víš co, Otylko, vypni televizi a zasni to. Neopovaž se. Táta světlo potřebuje. Vnímá. Vnímá, ale na čí účet? A budeme se hádat. Ne, nebudeme. To jsme ještě byli pohromadě. A pak se Ota s Otylkou odstěhovali a já to nezvládla. Jak to bude ještě dlouho? Dlouho, holčičko, dlouho. Tvoje maminka se rozhodla, že se o dědu musí postarat a nějaký přitom nedošlo, že nás to semele všechny. No jo, no, chce to? Chce. Ale beze mě. Bude dneska něco k snídaní? Já myslím, jestli dneska bude něco k snídani. K snídani. Já rozumím, já už jdu. Jako jídlo například. Například jídlo. Ano. Ano. Jenomže tady nejsi v restauraci. Odpoledne ti koupím hřbánkový. Čaj zaléváme vroucí vodou, i když ho potom podáváme při pokojové temperatuře. Co říkáš? Střelcem nebo věží? Tady se nedá pracovat. Překlady. To je tvoje práce. Překlady. Překlady, překlady, překlady. Nepsala jsem ti tam věnování. Ještě se snad to ani nepodíval. Jestli jsem si něčeho nevšiml, tak je to proto, protože mě to nezaujalo, nebo jsem k tomu měl nějaký jiný důvod. Stejně to bude dlouhý, nesnesitelný a ubrečený. No jasně, že střelcem. No, vždycky to říkám, že střelec je ta nejdůležitější figura. Pamatuješ? Vyhrála jsem ho na šachovém turnaji. Tehdy jsi byl na mě pyšný.
Říkla si, že když mi bude mizerně, dodá mi sílu. To jsem řekl, takový blábol. Chtěl jsi, abych si ho vzala na státnici jako talisman? To já bych nikdy neřekl. Nikdy. Vždycky jsi myslel, že můžou vyhrát jenom kluci. K čertu s takovou sentimentalitou. Mám železnou vůli. Jsem mladý, zdravý a silný. Co chci, to se taky stane. Vraťte se. Ale nevyštval, teď ho znáš. On se jinak chovat neumí. No a co Otylka? Je tu bez vás zima, prázdno. Jsem zůstala bydlet s otcem v našem bytě a Otylka s Otou se přestěhovali do jeho starého. Snažili jsme se i navštěvovat. No, moc se to nedařilo. Co tady děláš? Pusu mi nedáš? No. Tak mi aspoň ukaž svoje nový království, jo? Snad dědovo, ne? Z toho mi ho mě vyštípal. Nemyslel to tak, vždyť ho znáš. Nemyslel to tak. Bylo mu zlé, přece jsem ho nemohla jen tak nechat. Potřebuje mě. Přitom se mu v tom našem hotelu náravně zalíbilo. To, a co, to jsem mu měla říct? Už je ti líp, tak mazej do svýho. To nejde, chápeš to? Víš, jak mi je bez tebe? A víš, jak je mě? Ahoj. Ahoj. Co se stalo? No nic. Puberta, normální. Aha. Měli jste tady docela pěkný nepořádek. Ještě jsem po tatínkovi. Nestačil vysmejčit. Jako za starých dobrých časů. Co to je? Od kdy poslouchá tuhle muziku? Dobrý, ne? No, nevím. Zavolej k jídlu, prosím tě. Ty neslyšíš, nebo co? Máma tě volá k večeři, jdeme. No, pojď. Takový dusno mám rád. Úplně mě odepsala, chápeš to? Dcery vždycky drží s otcem, to víš sama nejlíp, ne? Vy jste mi dali nůž na krk. Co jsem měl dělat? To je mi dojemný. Cení si moje jídlo. Dědovi, co? Jasně. Jak jinak? Nejsem sup, abych dojídala zbytky. Nemám hlad a teď už skoro ani chuť. Myslel jsem, že nám aspoň něco necháš. Já nedokážu fungovat ve dvou domácnostech najednou. Kolik je tátovi? 74. Jsem mladý. Jsem mladý, nepřístupný, zdravý, vyzáblý a přísný. Vzpírá se strachu z budoucnosti a nenávidí. Co chci?
S pošetilostí starce doufá, že uhraje alespoň remízu. Duše by toho ještě tolik chtěla, ale čas vleče tělo stále zběsilej, blíž k dalším slabostem a bezmoci. Vzal jsi ten GS Kondro diamant na klouby? Koupila jsi ty loupáky? No, víš, až v 8, říkáš, až se ti probudí žaludek. Nejsem stroj, mám hlad. Hned to bude. Potřebuji obklad. A ledovej. Posadil se ke klavíru a mžoural na nateklé klouby. To má být nějaký životopis, nebo co? Myslíš? Říká mu otec s velkým O. Ano, dobrý den. Ano, překlad už bude skoro hotový. Samozřejmě. Děkuji, nashledanou. Nešikovný maso musí pryč. Stát se to tobě, tak už volám záchranku. Odcházím do redakce. Už zas? Co pak ti Otto nepřispívá dost? Z učitelskýho platu. A co chceš říct? Že já ti mám přispívat za mizerný kavalec a hubenou stravu? Já? Vlastní dceři? Jestli je to návrh, tak vůbec není špatný. Ani nevím, jestli máš vůbec děti. Bohužel ne. Já jsem si vždycky přála holčičku. A vlastně jsem si vůbec neuvědomovala, že dávám přednost svýmu tátovi před ní. Otylka to hrozně těžce nese. Ty hulíš? Ne, kouřím. No, táta to ví? Co? Co matika? Je. Moment. Co, mě chceš uplatit hadrama? Pojď. Ať čekají vydří duchové. To jsou všechno složenky z tvý schránky. Množej se jako kobylky. Co když přijdou exekutoři? Zabavějí ti i zubní protézu. Ať platí Otta. Utek od tebe jako zajíc. Snažila jsem se to Otovi párkrát zavolat. Co? No, že Otylka kouří, poflakuje se, chodí oblíkaná. Jenomže pánové mysleli jenom na sebe. Ahoj. Ahoj. Co tady děláš? Pokud vím, tak tenhle byt je můj. A Hanka ještě pořád moje žena. Pokud vím, tak za ten byt si dostal náhradu, ne? A za Hanku taky dostanu nějakou náhradu? To bys si chtěl mladší? A už je to tady zase. Nechám si udělat piercing.
Co to je? Tak to ať tě ani nenapadne. Neposlouchej. Já tu překážu. Ty, to určitě. Máma se tě chová jako v bavlonce. Já tu překážím. Pořád zebu. Jako by si byl mrtvej. Ne, sorry. Ne, na mrtvolu teprve trénuju. Rodina mi hrozně chybí. To chápu. Nezdržuji tě. Jsem tady proto, abych lidi poslouchala. Paní primářko, máte na sesterně telefon. Volá pan ředitel, je to prý nutné. Děkuju, hned přijdu. Stalo se něco? Tragicky zemřela naše kolegyně. Znala jsem ji hodně dlouho. Jiný kolega dává výpověď, takže to tady není jednoduchý. Musím to řešit. Tak já přijdu jindy. Mhm. Můžeš pozítří ve stejnou dobu? Ano, myslím, že ano. Dobře. Drž se. Ahoj. Pozdravuje tě táta. Ty jsi byl u táty? Proč jsi mi to neřekl? Jela bych s tebou. Lidie, já jsem o nás dvou hodně přemýšlel za tu dobu. Za tu dobu, co jsi byl pryč. Ptát se tě, kde jsi byl, asi zbytečný, že jo? Podal jsem žádost o rozvod. Cože? Lidie, my si od sebe musíme na nějakou dobu odpočinout. Odpočinout? Kvůli tomu se podává žádost o rozvod? Já to teď nemám v práci úplně jednoduchý, takže žádat tě o nějakou podporu je asi úplně zbytečný, ale to není fér. Thank you.
Jiří. Jirko, já jsem chtěla omluvit manžela. On měl neodkladné pracovní úkoly. Práce je práce. Upřímnou soustrast. Promiňte, můžu. Dlouho jsme se neviděli. Je mi to moc líto. Upřímnou soustrast. Děkuji. Pohřby nemám ráda. To asi nikdo. Říkala jsi, že jste se znali docela dlouho. Znali jsme se více jak 20 let. Ona byla lékařka v nemocnici, kam jsem přišla po škole. Měla mě na starost. Byla spolužačkou mého tehdejšího přítele, Jiřího. To byla moje první láska. Byli jsme spolu hodně let. Společně jsme se často vídali, kamarádili jsme se. Já jsem byla tehdy taková naivní blondýnka. Každý si na mě dovolil a oni mě chránili. Hodně jsem se toho od ní naučila. Ona tehdy chodila s takovým starším lékařem. Vlastně jsme obě byli na starší muže. Jednou večer přišla a řekla, že už jí starší muže nebaví. A začala si s mým Jirkou. Vzali se. A včera na jejím pohřbu jsem viděla Jirku po 20 letech. To je život. No nic. Povídej, co ty. Co tě trápí? Otcovo chování. Vlastně pořád stejný. Je to pořád dokola. Všechno se... To vlastně pořád horší. Někam jdeš? Už od rána je mi špatně. Co když se mi něco stane? Máš přece mobil, ne? Měl bych mít pořádný telefon se sluchátkem a s čísly. To je nějaký šmet, já ani nevím pořádně, co mám mačkat. No tak si děj. No, teď si taky jdu. Na rande. Se svým mužem. Dědo. Myslel jsem si, že je to Anička. Tady jsem ti přinesla, aby tě nezábli. Řekni mi něco o mámě. Děkuji. No. Byla talentovaná šachistka. A byla moc dobrá na jazyky. Říkal jsem jí Aničko Sluníčko. A jak říkáš mě? Tobě říkám Otilko Zlobilko. Otilko Strašilko. Otildo Strašidlo. Jak to děláš, že seš
U mámy jednička. Ty myslíš otec s velkým O? To už není pravda. Ty jsi pro mámu jednička, ty. To určitě. A i kdyby. Proč mi to neřekne? Možná proto, že je po mně. Co to máš? Co to jíš? Ukaž, dej mi to. Ne, dej mi to. Sakra. Pusť mi. Ne. Máme ještě chvilku. Co? No dobře, tak já udělám kafe. Spíš bych potřebovala frťana. Neměli bychom s tím už konečně něco udělat. Já ho někdy až nenávidím. Ten jeho dech a jak šoupe bačkorama, jak se dívá skrz mě. Až se sama sebe bojím. Když jsem s tebou, tak mám pocit, že na světě neexistuje nikdo než tvůj táta. Ty pořád meleš jedno a no to samozřejmě, že meleš, ty taky meleš, máš ale, táta. Tě, nemůže být sám. Ty bys viděl, jak za těch pár dnů sešel. Ale jsou tady nemocnice, ústavy. Já vím, ale můžeme ho přece někam dát? To nejde, ne, teď se s ním domluvíme. Ne, ne, nejde to. Ústavy. Aha. Je vám podobný. Jste o nic lepší než on? Jste horší. Jsi stejná jako děda. Úplně prosím stejná. Tě, mlč. Slyšíš, jsi úplně stejná. Horší, sobecká, hnusná. Tak já. Hanko. Jste oba dva ode mě utekli. Nechali jste mě v tom vyráchat a já jsem sobecká! Tati, to je... Tati, co se ti stalo? Co jenom srdce? Ne do špitálu, prosím tě, jenom ne do špitálu, zavolej mýho doktora, jenom... Zavolej, počkej. Ne, do špitálu, prosím tě, zavolej. Zavolej. Dobrý den, pane doktore. Hanna Tumová, prosím vás pěkně, tato je strašně zlé, nemůže dýchat, teče mu krev z nosu. Krev poraženýho zvířete. Ahoj, tak já už jsem na cestě, jedu domů. Ahoj, já jenom tátovi se udělalo špatně. No počkej, ale co naše výročí? No právě, já myslím, že bychom to měli zrušit. Jo, no jo, tak jo, tak ahoj. Ahoj. Já jsem s ním na večeři kvůli tátovi nemohla, tak vzal nějakou praktikantku ze školy a Otilka je spolu viděla. Co ty vlasy? Líbali jste se? My dva? Ne. A o čem teda mluvíš? Já už jsem se lekla. Že jsem jediná, poslední ze třídy, která není z rozvedené rodiny. Dnes je to běžný řešení. Nic jim tu nechybí. Každou středu pořádáme nějaký zajímavý program. Přednášky, besedy, promítání. Klademe důraz na jejich aktivizaci.
Vydaj, holčičku. Velká paní spisovatelka a vlastního táty by se chtěla zbavit. Že je mi podobný. Nepřístupný, samolibý a sobecký. V lékárně bylo strašně našlapáno, vypadalo. Vypukla chřipka. Jo, a o tam má ženskou. Vážně? Ach, že by se zmohl na něco takového? Taky říkal, že jsem ti podobná. To je dobře nebo špatně? Vždycky jsem chtěla být jako ty. Svá, nezávislá, samostatná. Obdivovala jsem tě. Obdivovala nebo nenáviděla? Ten tvůj chlad, ten pocit, jak se díváš skrze mě, jak mě držíš na řetězu a přitom pěkně daleko od těla. A bude hůř, holčičko? S věkem se všechno zhoršuje. Možná, že jo. Ale kdo to má vydržet? Jak dlouho ještě? Než se uvolní místo v důchodáku. Jaký úspory přece máme. A taky můžeme prodat jeho byt? No to ne, to nedovolí. A vůbec jsi si jistý, že se mnou chceš zase být? Takhle to prostě dál nejde, už kvůli Otylce. Ředitelku mohlo klepnout, když uviděla tu její červenou palici. Ostatně mě taky. Táta něco tuší. Já nevím, co mu mám říct, že to je v zájmu rodiny, že to je jen na chvilku. Jo. Prostě mu řekneme pravdu. Já nedokážu. Hanko, na tom, že chcete tátu dát do domova důchodců, když péči o něj nezvládáte, na tom přece není nic špatného. Nebylo by, kdybych mu to sama stihla říct. A já pořád, co to přede mnou schováváš? Omnia mea me cum porto, jak říkáme my latiníci. To nejdůležitější, co mám, kdybych musel odejít. Jsem připraven. Moudrost věku, holčičku. Kam bys musel? Tam, kde byste mě všichni viděli nejraději. Co je to s tebou? Dej mě pryč do toho zavšiveného důchodáku. Bude nám líp dřív, než se začneme nenávidět doopravdy. Je ti dobře? Tu žádost jsem ti podepsal. Leží na stole. Je trošku zmuchlaná, ale Otíkovi se bude líbit i tak. Neboj se. Dej mě pryč. Pryč, uleví se ti. Věř tomu, holčičku. Uleví se ti.
Ahoj, prosím tě, nevíš, kolik je hodin. A to by se udělalo zle. Odvezla ho záchranka. Mám přijet? A ne, je to všechno moje vina. Měla jsem mu říct, že ho tam nedám. Prosím tě, uklidni se. Za všechno můžu já. Čekal, že mu slíbím, že zůstane doma, že se o něj postarám. Všechno je to moje vina, rozumíš? Moje vina. Uklidni se. Tady ležím látej. Nedívejte se. Kdo mě svíkal? Já jsem nikomu nedovolil, aby mě svíkal. To už jsem na tom tak zle. Tak mě rovnou doražte. Musíš pít, tati. Nemusím. Nic nemusím. Když nechci, tak nic nemusím. A já už nechci. Jak je na tom, sestři? Večer měl horečku a halucinace. Jo, prosím vás, domluvte mu. Nechce jíst léky. A co mi za to uděláte? Postavíte mě na hanbu. Tati, co potřebuješ? Nic, co by si mi mohla dát, holčičko. Co, otík? Co chceš slyšet? Otylka tě potřebuje, víš to? Otylka, strašilka. A řekni Otíkovi, ať se vrátí. Já už vám překážet nebudu. Já si nejsem jistá, jestli ještě chci, víš? Umírat se má doma. Víš, co mě drží při životě? Víš to? Strach ze smrti, holčičku. Strach ze smrti mě drží při životě, holčičku. Strach ze smrti mě drží při životě, holčičku. Aby toho nebylo málo, tak Otylka ode mě utekla. Otylka, strašilka, zlobilka, Otylka, strašilka, jak jsi mě našla. Přišla jsem za tebou, dědo. Otylko, strašilko, zlobilko, Otylo, strašilo, Otylo. Nakonec si k němu našla cestu. Možná dřív než já. Ale od té doby se mnou nemluví. Kdo? Dcera? Nikdo. Lidie, řekni mi, co jsem udělala špatně. Co mám dělat? Anko, ty jsi neudělala nic špatně. Neudělala jsi žádnou chybu. Ty se musíš naučit žít podle sebe. Naštěvuj tátu v nemocnici, vracet mě. Ale... Co Otylka? Ona to bude muset pochopit. A pochopí to. Uvidíš. Pochopí, že má jenom vás. Ano. Jistě, ale... Anko, já ti můžu napsat něco na uklidnění nebo na spaní, ale to nejdůležitější, co ti můžu naordinovat, je tvoje sebevědomí. Musíš se mít víc ráda. Musíš se naučit žít podle sebe. A když to dokážeš, tak vyhraješ. Díky.
Paní primářko. Dobrý den. Dobrý den, pane ředitel. Tak jak to chcete řešit? Co? Něco. Zůstali jste na oddělení 3. Musím sehnat nové lékaře. Jak víte, odcházím příští měsíc do důchodu, abych po sobě nerad zanechal nějaké nedořešené věci. Sežeňte nějakého lékaře, co nejdřív. To chápu samozřejmě, ale není to tak jednoduché. Já vím, ale spolíhám na vás, paní kolegyně. Děkuju. Jistě, jistě. Ahoj. Ahoj. Co se děje? Stěhuju si pár věcí. A proč? Protože jsou moje. A kam si je bereš? Do jiného bytu. Do jiného bytu? Lidie, přece jsme se domluvili, že si od sebe na pár měsíců musíme odpočinout, ne? Kde ti to? To víš, když jsi ze mě udělala svobodného mládence. Co táta? Žádná sláva. Otilka je u něj. Už jsi přemýšlela o tom, co bude s námi? Chybíš mi. Takže? No, takže nic. Hlavně si ujasni, co chceš. Já? To snad ty, ne? Ale ne, promiň, nechme to. Já jsem si tady... No, to je pro tebe. A za co? Že jsi se zaplet s mladou holkou? Nebo že táta ve špitále? Co? Já jsem se s nikým nezaplet. To je dodatečně výročí, když se nám to posledně nepovedlo, tak... Chceš něco? Mám ti nalejt něco? Kafe nebo? Děkuji. Tak, co se děje? Já o tom nechci mluvit, nezlob se. A proč? Já to hlavně nechci rozobírat před tátou, protože... On by Martina asi zabil. Takže Keller, co je to tentokrát? Prince, Zničko, moje Rusálko, milovaná. Dejte si, to jsou přímo biovejce. Biovejce, krásné. Z kořátky ještě byly pokažka, mám dvě vidličky. No, ty jsi šikola. Ano, ano. Tak mám já. Tak, už jste to nevystihne. Tak, jo. Tak dobrou chuť. Dobrou. Musíte takhle cvičit každý den, i kdybych tu nebyl. Chtěl jí říct, že síla tvořivosti leží právě v bolesti a utrpení, ve strachu a úprku před smrtí. V nejistotě, že co přijde, ale nechtěl vypadat jako uskuhraný stařík. To se ví. Cože? No, je to o dědovi, ne? No. Zlatej? Co? Od táty? Na usmířenou. Vrátíte se k sobě? Otilko, strašilko, říkala mi máma, že jsou s tebou problémy.
A mně jsem říkala máma, že jsou s tebou problémy. Nebudu mi říkat, co mám dělat. Pořád mi převlíkají postele a otvírají okna, je to k nevydržení. A taky se nebudu před nikým svlíkat. Mě ještě nikdy nikdo neviděl na hardýho. Jo, já zapomněla, ty jsem se vlastně naradil v trenkách. Říkají ti tady divous. Divous moros. No, aspoň vidíš, jak mě mají rádi. Teror, Otylko, Strašilko. Teror, úplný teror. Třeba je to součást léčby. Třeba chtějí, abych se tam těšil. A víš, jak tady vařej? Po té šlichtě bych si hned něco dal. Hned jsem zpátky. Otylko, Strašilko, kam jdeš? Otylko? Honí mě mlsná. Mají tady palačinky se šlačkou. Ty ať si strče někam. Dal bych si buchtičky s krémem. Také něco by nám. No něco, něco. Jsem řekl, že bych chtěl buchtičky s krémem. Už ani v hospodě se člověk nenažere. Je Otylko, Strašilko, ty se směješ jako tvoje máma. Otydlo, Strašidlo, ty se směješ jako tvoje máma. Jak jsi se vyspal? Celou noc chrápal, mluvil ze spaní. Tak. Tak, šup. Hliníková žička. Chtěj mě otrávit. Zítra přinesu brčko. Co ten tvůj román? Píšeš? Už dlouho jsem neslyšel o tom tvým papírovým hrdinovi. Píš, holčičko, píš. Aspoň po tobě něco zbyde. Po mě nezbyde nic. Až jedna rozehraná šachová partie. Já už nic nezměním. Ale ty můžeš. Ty jsi autorka. Ty můžeš. Ty jsi autorka. Tak ahoj, mamíko. Ahoj. A večer přijedeš? Já nevím, já se ještě rozhodujem. Udělám blbouny. No přijeď, přijeď. Ahoj. Ahoj, lásko moje, přijeď, potěšit vás starý blbouny. Tati. Ahoj. Ahoj. Papa. Ahoj. Mějte se, papa. Promiň, matko, to, že se tak tulíš. Kde je? Kde je? Potřebuji. Musím s ním mluvit. Celá léta jsem bojovala o jeho lásku. Miloval tě. Já jsem to nepoznala. Nemáš si to vyčítat. Kéž by se moje dcera o mě dokázala postarat tak jako ty o svýho tátu. To si opravdu myslíš? To vím. Thank you.
Já tebe taky, mami.